Vážení milí diváci, vás vítáme další recenze. Tentokrát tady máme Xiaomi Smart Band 7 NFC, což je takhle asi nějak vypadá. Balení je nabíječka, samotný náramek a samotný je tady návod. Náramek vypadá asi takhle, má různé funkce, takže jdeme se na to podívat. Musí být spárovaný s mobilem, což je dobrý. Takhle vám ukazuje počasí a prostě je to skvělý. No, je 15:57, asi takhle. Takže asi takhle. Tady máme třeba typová frekvence, jo. Měření tepu třeba. A máme tady, že se dá i platit, jako že tady máme nějaký pál. Vydělat si dnes, to se si můžeme něco vydělat, to asi není teďka podstatný, takže ještě s tím moc neumím, takže osobní aktivita, tady máme takhle, akorát co jsem si všiml, tak blbě reaguje, ale to vůbec nevadí. Tady máme ten tep, to už jsem vám asi ukazoval. Tady máme tepovou frekvenci, to je ten tep. Tady máme cvičení. Můžeme si tady dát venkovní běh. A tak různě. Jízda na kole, chůze. No, chůze uvnitř. Tady máme i plavání v bazénu. Takže tady máme takové věci. Pak tady máme stav aktivit, což je nula, protože teď jsem toho moc nepoužil, protože to je nový. Tady máme to počasí, 30 stupňů, tady máme hudbu, ale funguje. Plán, zatím žádný plán. Musíme chvilku počkat. Tak. Tady máme karty. Tady se dá platit i kartou, když ji tam máte načtenou. Takže pokud se vám dnešní recenze na Xiaomi Smart Band 7 NFS líbil, dejte mi like, samozřejmě, že tuhle recenzi můžete i sdílet.